nazdar lidi. Vítejte u takovéhle informačky. Jsme tu opět s Hunterem. Hunter, pozdrav. A toto je informačka, že Hunter bude s námi natáčet, taky Sparta a Marek, který se v Minecraftu jmenuje Undeceivet. Marek, no prostě rozdělili jsme si to tak, že já budu natáčet Minecraft a Sam. Hunter bude natáčet, řekni, co budeš natáčet? Rainbow Six Vegas a Half-Life 2. Ano, a Sparta a ten bude natáčet Portal 2 a Marek ten bude normálně prostě komentovat, jak budeme hrát Minecraft a tak dál. Budeme rozhodně dělat nějaký let's play a tak dál. A samozřejmě je jasný, že já když budu natáčet Minecraft a Hunter, že se mnou nebude. Samozřejmě, že Hunter se mnou bude, že jo, Hunter? No. No a co bych k tomu ještě tak řekl? Hunter, převezmi to za mě. Dobré, takže toto je můj normální hlas, jaký mám. Jo, přesně. Jiný nemám. Ale máš. Máš jich spoustu, Hunter. Ne, neměň si to. A abyste... Hunter si hlas mění pomocí takové věcičky, která se nazývá rybička Nemo. Ano, prostě si zapněte strýčka Google a vyhledejte si tam rybička Nemo. Na YouTube si najdete, jak se to instaluje. Je to opravdu jednoduchý. A rybička Nemo, prostě to něco mluvíte, vy se slyšíte normálně. Ale ten, s kým mluvíte přes Skype, vás slyší prostě jako Nemo. Rybička Nemo. Ano, přesně tak. Takže toto by bylo asi všechno k téhle informačce, že Hunter? No. A Hunter, rozluč se. Čau. Čau. Já nevím.